našel prasátko Piggy po cestě. A najednou uviděl před sebou horu. A taky munčťáka, který povídá: co tady děláš, ty prase jednovobrovský? A on na to: já se tady procházím. Jsem národní procházka. Ale jsi tak tlustej, ty tohle nevylezeš. To se ještě uvidí. Nech mě, ty troubu jeden. Jdu pryč. Kam jako podle tebe jdeš? Už jsem pryč. Co tam děláš na zemi? Já? Nic. Nemyslím si. Jau, nech mě. To bych dal. Já tě zašlápnu. Hele, troubu. Nemlaď mě. Tomáš. Tomáš, za moje špagety.